Takže ještě jednou dobrý večer. 15. listopad je zvláštní den, protože dnes si připomínáme mimo jiné tři úmrtí, jejichž výročí končí trojkou. Před 733 lety zemřel Albert Veliký, učitel Tomáše Akvinského, jeden z největších duchů středověké Evropy, který posunul západ v myšlení. Před 383 lety zemřel Jan Kepler a před 343 lety zemřel Jan Amos Komenský. Když se člověk dívá do kalendáře, tak někdy některé dny nápadně vystupují tím, jaká jména se s nimi pojí. A my dnes můžeme myslet tedy na tyto tři velké duchy a především na ty dva poslední, které jsou spojeny s českým národem, s Prahou. Když myslíme na Jana Amose Komenského, a už bylo řečeno, co všechno byl, a dalo by se toho říct ještě víc, byl přírodovědec, kartograf, básník, filozof, teolog, pastýř duší, kněz, biskup Jednoty bratrské, byl světoběžník, byl politik a určitě ještě celá řada dalších věcí. Když na něj myslíme, tak si můžeme položit otázku, na co vlastně myslíme. Myslíme na jeho myšlenky, známe je skutečně, známe to obsáhlé dílo plné nejrůznějších myšlenek, věnující se nejrůznějším tématům. Myslíme na něj jako na velikého syna tohoto národa, který se stal učitelem národů, který dosáhl světové proslulosti v době, kdy český národ vstupoval do jednoho z nejtemnějších období své historie. Co je to, co Jan Amos Komenský nám dává jako poselství, jako dar, na který můžeme navazovat? Já bych se rád dnes večer předtím, než se pokusím na tuto otázku aspoň náznakem odpovědět, přeci jenom pro nás, pro všechny, krátce obrátil ke Komenskému životu. Prošel, tak říkajíc, rychlým krokem onen zvláštní osud v 17. století, nebo dalo by se říci na přelomu 16. a 17. století, a podíval se na důležité mezníky jeho osudu, na to, jak on sám tím svým osudem procházel, co všechno prožil během svého života. Jan Amos Komenský se narodil pravděpodobně v Mnivnici 28. března 1592. A my o jeho dětství nevíme mnoho. Víme, že jeho otec se jmenoval Martin a maminka Anna, ale víme také, že ještě vlastně jako dítě ve svých 12 letech oba rodiče ztrácí a odchází ke své tetě do Strážnice, kde se dostává do bratrské školy a začíná se učit. Ovšem velmi záhy, možná to bylo právě rok poté, co tam přišel, přepadá Moravu bočkajovské uherské vojsko, Strážnici vypaluje a Komenský musí prchnout. A tady se vlastně poprvé objevuje motiv, který v životě Komenského se vrací stále znovu a znovu. Oheň, který mu ničí to místo, kde žije, oheň, který ho vede na cestu, který ho
posunuje dál. A Komenský zjevně už v téhle době hledá, kde je jeho místo, hledá, kam patří a přemýšlí o tom, jak později napsal, kam se vydat a co dělat. Jaké poslání má. A v 16 letech se dostává do Přerova na velmi zvláštní školu, na bratrskou latinskou školu, na panství Karla staršího ze Žerotína, významného českého politika, který tuto školu původně chtěl skutečně přetvořit v akademii. V akademii v onom antickém smyslu, což se mu zcela nepodařilo, nicméně tato bratrská latinská škola v Přerově patřila k nejlepším školám, které tehdy byly. A tady Jan Amos Komenský studuje a je potom v roce 1614 vyslán do Německa, nebo vlastně ještě dřív v roce 1611 vyslán do Německa, aby nejdřív v Herbornu a potom v Heidelbergu studoval, protože v Čechách se tím způsobem univerzitního studia studovat nedalo. A on tedy odchází a studuje, seznamuje se s obrovským množstvím myšlenek, podnětů, námětů, zabývá se vším možným. A když potom svá studia v Heidelbergu v roce 1614 končí, za poslední peníze, které má, si kupuje rukopis Koperníkova spisu o obězích nebeských sfér. A protože tím pádem přichází o všechny úspory, musí se na cestu zpátky domů z Německa vydat pěšky. Ještě ve stáří vzpomíná na tento úctyhodný sportovní výkon, na tuto pěší cestu z Heidelbergu do Prahy a potom dál. A nakonec se vrací zpátky do Přerova, kde se stává rektorem té školy, kterou vlastně pár let předtím jako žák opustil. Je mu 22, má obrovský záběr zájmů a znalostí a tady v Přerově mlád rozvíjí první svoje didaktické, pedagogické myšlenky, dělá první náčrty něčeho, co potom bude sledovat celý život. Ve 22 letech má před sebou jakýsi náčrt svého celého budoucího díla. O něco později, to už mu je 26, je knězem jednoty bratrské, vstupuje do manželství se svojí první ženou Magdalénou a odchází jako správce bratrského sboru do severomoravského Fulneku. A tady především studuje a jeho knihovna je skutečně úctyhodná, zabývá se nejen klasickými autory křesťanské tradice, svatým Augustínem, nebo Tomášem Kampenským, nebo dalšími, studuje i mystiky Taulera, Eckharta, ale věnuje se i literatuře, kterou bychom možná ponejprv nečekali. Věnuje se literatuře, které se říká hermetická nebo okultní, studuje spisy tehdy v Evropě, vycházející spojované s alchymií a s rozikruciánstvím a tím vším se velmi hluboce zabývá. Objevují se po něj otázky po sociálních věcech, soužití lidí. A do tohoto období jeho života padá událost, která své výročí měla před vlastně týdnem, 8. listopad 1620. Všichni víme ze školy bitva na Bílé hoře. Ale ty historické události a data
tak jak je známe ze školy, samozřejmě jsou jenom takové krátké výroky, takové fráze. Mnozí si to zapamatují, ale co to tehdy pro lidi znamenalo, co to znamenalo pro český národ, co to znamenalo pro Evropu, ona strašlivá 30letá válka, která radikálně a nezvratně ovlivní Komenského život, to si člověk představuje jenom pomalu a neuměle. Komenský ve svých 28 letech musí opustit Fulnek, který je vypálen habsburským vojevůdcem Bukvojem, a tři roky po bitvě na Bílé hoře také umírá jeho manželka a dvě děti. Komenský je zoufalý, neví, co bude dál, a v této době píše vlastně své stěžejní díla, nebo jedny z důležitých děl, nebo rozhodně tedy jedno z děl, kterého potom velmi proslaví a do dneška je s ním spojováno, Labyrint světa a ráj srdce. A tady se objevuje motiv, který možná, pokud jste Labyrint světa a ráj srdce četli, máte před sebou. Motiv, který ale Komenský jinak popsal ještě i na jiných místech, například ve svém Truchlivém, který vzniká také v této době, v onom velikém zoufalství. Komenský popisuje, že ho ty události, které se udály během těch několika málo let, uvrhly do naprosté beznaděje. A že ani víra, ani Bible, ani rozum, ani nic jiného mu nemohlo přinést útěchu. A že v té naprosté beznaději, v té naprosté bezmoci, na konci sil prožil setkání s Kristem. Literárně je to stvárněno na konci Labyrintu, kdy poutník opouští ono město, jde za hradby do temnoty, chce se spojit s nicotou, a pak v tom naprostém zoufalství, v té naprosté propasti bolesti slyší hlas, který ho volá k návratu, který ho stále znovu volá k návratu, k návratu do jeho vlastního srdce. A v tomto srdci, poté, co Komenský zavře svá ústa, své oči, své uši, svůj nos, všechny smysly, v tomto svém srdci prožije setkání s Kristem, který mu přinese útěchu a světlo na další cestu. A Komenský potom celý život vždy znovu a znovu zdůrazňuje, že Kristus je ten, který před ním nese pochodeň, který mu ukazuje naději i tam, kde jakákoliv vnější opora, jakákoliv vnější naděje už není. Ale v tomhletom roce 1624, Komenskému je 32, po druhé se žení, píše Labyrint, dochází ještě k jedné věci, která u jeho biografů se vždycky znovu objevuje různě posuzovaná. Komenský se seznamuje s Jirchářem Koterem, který má prorocká vidění. A Komenský jako teolog si klade otázku, je možné, aby se v dnešní době zjevoval Bůh tímto způsobem, anebo je zjevení jednou provždy ukončeno novým zákonem. Ponejprv k tomu všemu přistupuje s velikou opatrností a s velikými pochybami, ale po rozhovorech s tím Jirchářem Koterem zjišťuje, že tento člověk je naprosto pravdivý a bezelstný, že nemůže lhát,
a získává důvěru k těm proroctvím. Později poznává další, především Kristýnu Poniatowskou, polskou dívku, která přináší také celou řadu proroctví. A nakonec se dostává do vlivu člověka, před kterým je ze všech stran varován a který nemá onu čistotu Koterovu, vizionář Drabík, který zahrnuje Komenského celou řadou proroctví, nutí ho, aby ta proroctví překládal do latiny, aby je šířil, aby je vydával. A Komenský z části a potom vlastně až do konce života se snaží vždy znovu a znovu obhájit to, že je možné, aby duchovní svět skrze jednotlivé osoby promlouval i v té aktuální době, ve které žijeme. Někteří dokonce říkají, že to byl důvod, proč nakonec úplně na konci jeho života v Holandsku jeho vliv, jeho věhlas začal upadat, protože někteří jeho podporovatelé a přátelé, nebo i ti, kteří ho jinak obdivovali, ztráceli důvěru právě díky těmto proroctvím. Jan Amos Komenský, pronásledován, stíhá nejistotou, jak bude jeho další cesta. A v roce 1627 Ferdinand II. Vydává obnovení zřízení zemské a v návaznosti na to 30. června vyžene z české země všechny nekatolíky. Tři čtvrtiny českého království jsou konfiskovány. Polovina všech svobodných statků a 200 tisíc lidí opustí Čechy. My si dneska těžko dovedeme představit, co to tehdy znamenalo. Jak radikálně se tehdy změnil obraz Čech, jak radikálně se změnily osudy mnoha lidí. A Komenský odchází do Lešna, aby ve svých 35 letech tedy působil mimo Čechy. A jistě, když odcházel z té Horní Brané v Podkrkonoší, tak v žádném případě nepočítal s tím, že to je navždycky. 30letá válka, která zmítala Evropou, vypadala jednou nadějně pro tu, jednou pro druhou stranu a Komenský vkládal veliké naděje v ty protestantské mocnosti, že se zastanou náboženské svobody v Čechách a že obnoví to, co bylo dosaženo předtím. V roce 1632 se stává biskupem Jednoty bratrské a začíná koncipovat svoji pansofii, tedy jakýsi všeobsáhlý celistvý obraz světa, svoji velikou nauku. A v následujících letech cestuje. Stává se čím dál známější, stává se vlastně světoznámým a do té doby spadají i jeho cesty, které známe, cesta do Anglie, kde koncipuje svoji známou Viu Lucis, tedy cestu světla, která přispěla k reformě a která ukazuje určitou cestu nápravy věcí. Ale vidí, že rozhádaná Anglie není úplně místem, kde může dál působit. Snaží se ve Švédsku s přátelem, s královnou Kristínou, která se skrze jeho bránu jazyků naučila latinsky, která ho povolává, aby ve Švédsku reformoval školství, ale ani tam vlastně neuspěje a
těch následujících letech koncipuje nebo začíná pracovat na tom svém stěžejním díle, které do roku 1932 bylo ztraceno, na obecné poradě o nápravě věcí lidských. A pak naprosto nečekaně do jeho osudu zasahuje opět oheň. Nebo oheň a tragédie. Rok 1648, vlastně také všichni víme z dějepisu, Vestfálský mír, Švédové v Osnabriku Habsburkům přiznávají práva, která vydobili do roku 1624, to znamená, střední Evropa je přenechána Habsburkům a rekatolizaci. A Komenský se vrací do Lešna, kde dva dny po návratu umírá jeho druhá žena Marie Dorota. Komenský je tedy opět jaksi sražen osudem na kolena a jen těžko se zvedá, i když už o rok později se v květnu 1649 po třetí žení s manželkou Janou nebo Johanou, se kterou potom dožije svůj život. A v roce 1650, poté, co vidí, že onen exil bude trvalý, píše kšaft umírající matky Jednoty bratrské a dělá vlastně něco velmi zvláštního. Rozpouští Jednotu bratrskou, protože dochází k názoru, že není dobré takové společenství udržovat jako diasporu v emigraci, že by se vlastně čeští bratři měli jako ferment rozejít do ostatních křesťanských církví v důvěře a naději, že stejný duch, který žil v Jednotě bratrské, se jednou vrátí a vytvoří jednotu všech křesťanů ve všech národech. V těch dalších letech, to teď můžeme jenom krátce zmínit, se dostává i do Uher v Šárišském potoku. Šároš Paták u Zikmunda Rákociho je pověřen reformou školství, zakládá tiskárnu, je nesmírně produktivní, ale i tady za ním přichází Drabík a nutí ho, aby překládal ty jeho proroctví, aby ho spojil s rodinou Rákociů, aby byla přeložena Bible do turečtiny, protože jestliže bude přeložena do turečtiny, budou Turci obráceni na křesťanství a celý problém s Turky zmizí. A Komenský není příliš nadšen Drabíkovou návštěvou, brání se tomu vlivu, ale přeci jenom mu nakonec částečně pomáhá. A nakonec přeci jenom z Uher zase odchází zpátky a vrací se ve svých 63 letech, vlastně na vrcholu svého života, zpátky do Lešna. V tom Lešně naposledy, po třetí, přichází oheň. Tentokrát ale tak, že Komenský přijde skutečně o všechno. Jeho knihovna je spálená, jeho rukopisy jsou zničeny, i ten Koperníkův rukopis schoří a on sám stojí vlastně s prázdnýma rukama. Na mnohém, co do té doby napsal a připravil, tak musí pracovat znova. A pak se stane něco zvláštního. Na posledních 14 let jeho života jako kdyby zavládl mír. Komenský odchází do Amsterdamu a v Holandsku z vnějšího pohledu viděno se mu daří dobře, bydlí v Amsterdamu na jedné z nejlepších ulic, potkává
tehdy významné osobnosti s největší pravděpodobností se schází i s Rembrandtem a s dalšími. Existuje nedávno objevený portrét od Rembrandta, portrét starého muže, o kterém se badatelé domnívají, že to je Komenský. A on vlastně v určitém vnějším klidu může 14 let z části rekonstruovat svoje dílo, pracovat na obecné poradě, přemýšlet o tom, jaký by měl být řád lidských věcí, co je v životě důležité, co je to jedno potřebné, jaká je důstojnost člověka, co je smyslem lidské svobody. To všechno rozvíjí a zároveň samozřejmě vždy znovu, tak jako celý život, ho přepadají i pochybnosti o sobě sama, o svém poslání, o svém díle, o tom, co dokázal nebo nedokázal. Komenský rozhodně nebyl jednoduchá osobnost a ten jeho život, doprovázený vnějšími zmatky a zvraty, také byl osudem, který byl doprovázen vnitřními pochybnostmi a vždy znovu onou zvláštní silou, která ho pozvedla, která mu dala sílu jít dál. Nakonec na konci života shrnuje to svoje velké putování a říká, že nikde nebyl doma, že byl pořád na cestách, že ten výsledek, který předává, je jenom v jeho díle. A pak, tedy před těmi již zmiňovanými 343 lety, 15. listopadu 1670, po určitých zdravotních potížích, které ho doprovázely v posledních letech, Komenský v Amsterdamu umírá. Zanechává po sobě rozsáhlé dílo, dílo, které, jak jsme už slyšeli, se z části ztratilo a bylo teprve po dlouhé době objeveno. A možná na závěr jeden citát, který o něm napsal význačný německý filozof a matematik rok po Komenského smrti, Gottfried Wilhelm Leibniz, který shodou okolností zemřel po letech 14. listopadu 1716. Znamená, tím dnem se zase přiblížil ke svému velkému učiteli, ke kterému vzhlížel a potom ve vzpomínce na něj v roce 1671 napsal: Blažený novým jsi občanem pravého světa, který nám v obrazech již poskytla pečlivost tvá. Ať lidské věci a bláznivé rozepře z hůry svobodně zříš, či i tam naše týká tě zlo. Ať již před tváří Boha a v názoru tajemství nebes pancofii teď máš, kterou ti nepřála zem. Nevzdej se naděje své, vždyť smrt tvou přečká tvé dílo. Semena, která jsi sil, v úrodnou zapadla prst. V brzku potomstvo sklidí tvou žeň, již nyní klíčí. Osud neklamně zná dostáti závazků všem. V přírodě tajích již svítá. Ba šťastní můžeme býti, jestliže v pokusech svých semknem se v jediný šik. Nadejde Komenský čas, kdy zástupy šlechetných budou ctít, co jsi vykonal sám. Ctít i tvých nadějí sen. Když myslíme na Komenského, můžeme vždy znovu hledat v jeho díle a inspirovat se jeho obsáhlými myšlenkami a
nebo se můžeme dívat na onu zvláštní runu jeho života, která nám ukazuje, že i v té největší beznaději je cesta dál, že v každém hrobě klíčí z mrtvých vstání, že je možné i přes tu největší temnotu a v situaci, která se nám zdá naprosto bezvýchodná, najít odvahu a sílu k dalšímu kroku. A když se díváme kolem nás, když se díváme do situace našeho národa, když se možná díváme i na to, že ony pobělohorské poměry se nám v lecčem zvracejí, přinejmenším v církevních restitucích, pak můžeme vždy znovu myslet na Komenského, který během života několikrát ztratil vše a stejně vždy znovu našel odvahu k tomu, aby šel dál. A to bych dnes, 343 let po jeho smrti, tady rád zpřítomnil a přeji vám hezký večer.